Ahoj, vítejte u dnešního speciálu ze hry Icewind Dale. A asi se ptáte, v čem je tohle speciální. No, speciální to bude v jedné věci, já si myslím, že to bude dlouhé videjko. Teda aspoň na moje poměry zatím z Icewind Dale, že já jsem rád trošku pohnul dopředu a ono v těch 30-40 minutových dílech to za stolik nestihnu. A chtěl bych trošku hn dopředu a že to zkusím udělat trošku delší, pokud mě nebudou moc šikanovat, nebo se nestane jiná neočekávaná věc. Každopádně, teď už jdem do čtvrtého patra. Tak pojďme na to. No a přemýšlíme si. No, neukryl se, zase trošku budem pastí jenom. Protože pasti nejsou kámoš, pasti jsou žrádlo. Zkusím tady udělat menší průzkum. A... A sakra. Páni, jak se sem dolů dostal? Nejsi zraněný? Jsem v pořádku, jsem opravdu velmi zraněný. No ještě žiju... Hele, mně se líbí ta čtyřka, je to Carlos. Poslali jsme ho Carlose prvního, tak dáme si trošku roleplay. Ústup. Odsud se tě budu ptát a ty budeš odpovídat na otázky. První otázka, co děláš tady dole? Jsem Edaltin, uctíváme bohyni míru a klidu. Je bohyní přírody, jakožto její sluhové střežíme čistotu vody a života, který nám dává. To je trošku divný, ne, kluci, že zrovna tady je bohyně míru a klidu. To je trošku zvláštní. Pověz mi, co víš o kamenném srdci? Kamenné srdce? Není to náhodou posvátný Sylvanův artefakt? Slyšel jsem, že kdysi býval uložen v Kaldaháru. Ale to už je hodně dávno. Nic jiného, než toto nevím. Musím odejít. Dobře, kdykoliv budeš potřebovat postel, můžeš si zde odpočinout. Naše léčitelka sídlí na východ odsud. Nech Eldat a její mír tě do... Co to je za blbost tady to? Halo. Ale teď se tady pošituje kněz, že z druhé strany k němu jde parta nezna bohů. Počkej, a co je tohle za troll, že je tady prostě nějaký kněz? What the fuck? Co to je za blbost? Mně se tohle nějak nelíbí, Carlosi, ty budeš teď vzadu, protože jsi očividně to tady udělal nějak divně. Co tady dělá knihovník? Tak jste normální. Hele, tady je potřeba někoho, kdo má trošku rozum, tak pošlem týnku. A zjistíme, o co tady zakrade. Protože tomuhle nerozumím. Vítej, cizinče, já jsem knihovník této skrýše. Říkej mi, Gílo, mohu ti být nějak nápomocen? Co tady sakra dělá knihovník? Nad váma, doslova o jedno patro nad váma, ještě ři žerou lidi. Ta nemrtví žerou lidi a ještě žerou ještě tam lidi a pavou... Halo. Nevíš něco o divných událostech v Kaldaháru? My se ze svatyně moc často nedostaneme, proto nemáme přehled o tom, co se děje mimo dračí oko. No a v dračím oku se dějou divné věci. Tak víš něco o tom dračím oku? Teda kamenném srdci? Jistou povědomost o tom mám. Vím pouze, že jde o Sylvanův artefakt, který byl z Kaldaháru ukraden už dávno. Nic dalšího už opravdu nevím. Mohu ti pomoci s něčím jiným. Co to je, sakra? Lidi mi z Kaldaháru. Určitě, můžeš se tady pohlédnout po nějakých knihách, ale knihovna za severními dveřmi je přístupná pouze členům našeho společenství. Mohu ti pomoci ještě nějak jinak? To si děláte srandu, ne? On jde pryč? No super, rychle dovnitř. Běž pryč. Ne! Můžeme zavřít dveře? Close? Hihihi. A jde se čorovat. Co to je? Péče o břečťan. No to je, co to je za šity tady, bože.
Karlosi. Co to? Co? Já absolutně netuším, kam jsem se to dostal. Ryby v moři padlých hvězd. Super, no. To je... Hele, hej. Čor? Zamčeno. Hoho. A jsme vevnitř. Víš pasti? Ne, nezavírej to. Třem pasti. Karlo si prosím najdi pasti. Nic? Žádný pasti? A co tu máme? O, lektvárek. Lektvár. Tajné spolky, no na to se... Prdele, já nemám místo. A bože. Co to je? Ohnivý šíp a vyvolávání nestů, no to umíme. Ale tohle chci a... Výňatek, Krakenova společnost, hele. Krakenova společnost, která vznikla nedávno poblíž ruin Askale, je skupinou zločineckých informátorů, no super, a kněží, kteří pracují pro záhadného pána. Krakenova společnost se také si často říká mořští poslové. Fialová oliheň z mnoha chapadly, tak jo. Mají tu nějakou fialovou oliheň, no tohle je jako fialová oliheň. OK, a co tady to? Jak servírovat člověka, až pohadí nekromanci? OK. Karlosi, no, tak jsme tady vykradli, ale... Že jsme z toho byli moc moudrý, to nejsme, ale jako, že jsou to tady to budou divný týpci, to... By mě... Ale, možná bys to měl zavřít ty dveře. Hlavně nenápadně. Ale je to tady fakt jako zvláštní. Je to... Ono už jenom, že jsou tady, je zvláštní, jo? Jako co si budem. To je velice zvláštní, ale... Potvrdilo se nám vlastně, že to jsou asi... Ježišmarja, nějaký týpeček. Co tady? Léčitelka. Hele, Pínko, pojď to zkusit prokecat. Já jsem čekal, že tu jdu fajtit, vymýšlet strategie a ne tady kecat. Pojď sem! Talonité přišli! O, můj ty smutku! To celý, jo. OK. Co je léčitelka? Vítej, cestoviteli. Já jsem Shara, léčitelka. Mohu ti být nějak nápomocná? No, uzdravit určitě nechci. Informace... Aha, co informace? My tady v jeskyni žijeme odloučeným životem. No, dobře, to... A kamenné srdce ne, to taky nezná. No, odpočívat tady určitě nechci. Tady jsou fakt divní lidi. A ještě divnější místo. Nelíbí se mi tady, hrozně se mi tady nelíbí. Hele, co to tady za týpky? Jo, to je... A oni mě nebudou chtít pustit, co? Asi. Se jak typnul. Tady něco... No. No, super zdější pobyt. Můžu mu tady čarnout? Asi nemůžu, co? Jaká balada? Můžu to vyčarovat? Nebo se naštve? Ne, je to úplně fuk. No, super. Cože tohle umí? Nevím. A můžu s tím něco dělat? No, ale co s tím můžu dělat? To bude asi nějaká special písnička, co on bude zpívat. Bych se jak týpnul. No, a můžu projít? Zamčeno. Ty by se asi už naštvali, kdybych jim to tady začal páčit. Tak zkusím mrknout dál. Ale tohle je fakt strašně divný, ale strašlivě divný. Jo, tady nic není, OK. Jako moc tomu tady nerozumím, nebo spíš vůbec nechápu, o co tady se krade. Ale já mám takový blbý pocit, že na to brzo přijdu, o co tady jde a nebude se mi to líbit. Jen takový tip. OK, tady jsou dvě dveře.
A jo, to vede ještě hodně daleko, sakra. Jo, no. Takhle, máš místo v baglu? Nemáš. Nemáš, no tak. A nemám, že... Ale ne, já nemám žádný místo, já chci místo v baťuškách. Tady všechno vyházím. Kdy tady byl aspoň obchodník, jako. Taký blbeček. Co tady? O nenásilí. Příroda je darem bohu, no, to je nějaký mladý levičák, bože. To jsem neřekl, pardon. Ale ne, ale tady jsem tady z toho trošku zmatený, jako co tady... historie severu, no, super. Jako... Nevím. Netuším, co se tady děje. Zamčeno, A zamčeno. No a teď je otázka, jako... Ale tohle co, tohle u té léčitelky? Já si zkusím dát safe a zkusím něco odemknout a... Ale Carlos, dokážeš se schovat? Kde jsi, Carlos, tady? Ukrytí selhalo. Můžeš neselhávat, prosím? Ha! Carlos neselhal, to je úplně neuvěřitelný. Tak zkusme to savenout a zkusme tady něco čornout, ale zlodějina. O. Táhněte k čertu, zatracení hadí démoni, zpátky, zpátky, zamorduju vás, pobiju do posledního. Moment, o čem to mluvíš? Co? Neobalomutíte, jako jste si spletli stráže karavany. Ne. Tentokrát se skončili, jste mrtví. Jaká karavana, o čem to mluvíš? Přišli jsme z Kaldaháru, co tu děláš ty? A vy jste z Kaldaháru? Myslím, že se těm podvodníkům v Vech moc nepodobáte. Poslyšte, je to jen otázka času, než sem ty hadí lidé dojdou a pokusí se nás zabít všechny. Myslel jsi, že jsme mrtví? Co se děje, o čem to mluvíš? Vy to nechápete, ty v těch bílých robách, to nejsou lidé, jsou to hadi v lidské podobě. Není čas na vysvětlení, prostě buďte z cesty, nebo nám pomozte je zlikvidovat. Musíme se probít ven. Teď, před! No okej. Okay. Tak čop čop. Tak jedem všechny pobít. To asi není úplně složitý. A co ty tady po mně chceš? Hází to po něm. Bum. Ojojoj. No, tak to se... Tak tohle bude asi drsný. Ale nevadí. Hele, můžeme si tady hodit nějaký... Jo, já mám pořád ten armor na sobě, co? Tak ho... Já teď nesundám. No, tak zpívej aspoň. A prostě jdem velký, no. Carlos, pojď tě pobít. Pojď tě všechny pobít. Musíme je všechny pobít. No, to prdele. Ale dobrý asi. Dobrý. Střílejte hlavně sem dolů. O, co je tohle? Elitní Janti... Co to seš, bože? Ale já jsem dost blbě napozicovaný. Asi je dobrý čas se trošku podstoupit, protože elitní Janti se mi moc nelíbí. No hele, každopádně pojď sem. Au! Můžete ho prosím zbít? Kde je tohle? Kde tady je kněz? Carlos je kde? Carlos je tady. Bij ho a ty si tady a ty bij jeho. No super, to by bylo. Ty asi střílej sem. Ty mlaď tady. Kamínky sem. A ty to pojď tanknout, no. Ojojojoj, už začíná být problém. Pastle, proč tady nemám ty spely? Já jsem se nevyspal. To byla velká chyba. To byla velká chyba.
Jak jsme tady na tom? Ty jsi tady na tom dost bídně. Dám si hýleček. Ty běž jeho. Karlo, si ty běž jeho. Ty střílíš, ty jsi mohla střílet sem, asi. A... Ale vyvoláme tady nestůry, proč ne? To určitě ničemu neuškodí. Ty jsi ještě poťáček, hezky. Bej to. Karlo, si co běž ty? Ty běž tohle. Mě trošku štve, že nemám ty šípy, ale... Co už. A děje se to asi dobře, asi to prochází hezky, vy dva bojujte tady. Počkej, ale měli bychom pomoct kněžímu našemu. Tak hr na to. No, super. Ale teda, nevím, proč jsou tady zrovna hadi, teda zase v lidský podobě. Prostě se rozhodli všichni, že mě budou mást. No, buchy, buchy. OK. Tak ubijem ho. Tak halo. A co to je? Vy to je úplně normální blbeček, protože nemůžete umlátit. Bože, děkuju. OK. Tak jsme se probili ven? No, snad jo. A zkusíme prokecat. Koho to tady máme? Zkusíme prokecat někoho. Tebe. Co se stane? Nemám ti co říct, no to je super. Co ty, ty mi máš co říct? Teď nemůžu mluvit, ještě se tu kolem skrývá pár těch hadích stvoření. OK. Tak se tak jim jdem pomoct. A? No? Bože. Zbijete ho, nebo jsem to někde podělal? Či jsou ty trolové? Co tu dělají trolové? Halo. To můžete mi vysvětlit, co tady najednou dělají trolové u hadů. Ale vy už neplýtvejte šípy. Umlete toho trola. Tady by to asi chtělo nějaký ten hýleček. A já jsem celkem takovej trošku na rozpacích, co... O co tady sakra jde? Hele, nějaký klíč. No klíč určitě chcem. Čor. A jdem se teda podívat dál, no. Hele, co tady? Tady něco bude ještě? Ne, tady bude jenom hromada mrtvol. OK, může bejt. A co bude tady? Tady bude ztracený mák. No, super. O, nejvyšší obřadník. Vítej na našem shromáždění, příteli. Nechtěl bys něco zakousnout? Právě jsme zahájili modlitbu před večeří. No, tak co jim řeknem? Vy z Rudy, jak se dovolujete páchat tak odporný čin? No, proč ne? Dovolujeme si to, protože nemáme strach. Náš Bůh je silný a mocný. Jeho služebnice je rychlá a děsivá jako blesk. Moc našeho klanu po tisíce let upadala, avšak nyní pro nás dorůstá a vychází nový měsíc a je tak rudý jako krev tvého slabého a ubohého rodu, příteli. No, zabijem je. Chtěl bys vědět další důkaz naší síly, příteli? Jeden takový ti mohu zaručit právě teď. A bude to tak smělé a děsivé, jako v tom nejhorším snu, který se ti kdy mohl zdát. Za strašlivou moc Seta. Seta! No, tak si třeba na Seta. Já si tady jdu hrát na harfičku. A je. Ty a ty. No tady pojďte ubít. O do prdele. Jich je tady hodně. A já vůbec nic nemám, to si děláš srandu. No, tak rychle dejte Karlosovi sílu. Bijete to. Když ne, ty musíš dojít tam blízko, to ne.
Já mám takový pocit blbý, že jsem si měl restnout. Že bez těch spelů to úplně není ono. A ty blbejci mi tady pomoc nejdou. No to je krásný. To je vážně absolutně nádherný. Ale třeba to nějak pobijem. Vždycky to umíme loadnout. Ale kdo to je kouzlí? Bej tohohle blbce. Ale já myslím, že Carlos je na čase, aby si stejně loknul. A pobil to pořádně. Ty bys mohl zakouzlit, co umíme. Léčení, čerstvý vzduch, léčba náka. Ty taky vlastně poslal svatou moc. Ale teda... Jsi který? Ty jsi tenhle. Tak bej tohodle. Ty jsi tady, bej tohodle. To by došly šípy, co? Ne, nedošly. Tak můžeš sakra střílet. No a ty střílej taky a uvidíme, co se bude dít, no. Zatím ty HPčka celkem jdou. Zatím se to dá. Zatím se to dá. OK, ten už byl taky mrtvě. Nice. Buchy, buchy. Buchy, buchy. A tohle je zase nějaký takový jako... Trošku jsem se pošitoval tady ze štěráků. Au. Ale jako nevypadá to nějak strašně. Jejich, asi náš bůh Carlos je mocnější než jejich bůh. Jako nějaký haďák blbej tady. Jako nevypadá, že by mohl soupeřit s panem Carlosem. Fakt nevypadá. Co je můžeme vyčorovat? Peníze, lektvar... No, nemůžeme vyčarovat nic, protože nám došlo místo. Pustit se do toho, kámo. Lektvar, no teď si musíme identifikovat a... Jak to tady vypadá? No, všelijak. Dáme si safe, malej, dáme si safe, velký určitě. A... No, a co uděláme? A uděláme odpočinek. Projde nám to? O, projde nám to. Je, já jsem si měl dát level před tím restem, no co už. Nic tady nemáme, ale máme level, to asi stačí zatím. Jo, tady nikam jít nejde. Je, teď jsem mačkám blbý bindy. To se stane i v lepších rodinách. Jo, tady se jde k té léčitelce. Ale to jsme tak nějak... Ta utekla? No, ta asi utekla. O! O! Zbijte jí. Blbá léčitelka. Zbijte jí. Zbijte... No. Ale vy rychle pojďte do prdele, protože jinak jste mrtví. Rychle ho bijte. Ne, pane Mák. Pane Mák, pane Mák. Halo, můžete ho tam někdo začít být, toho velkého zeleného? Děkuju. A ty si jaký ústup? To bylo dost nemilé, jak mě to tady obešel hajzl jeden ze zadu. Ale už je to asi dobrý. Ale viděl bych to, že si hodím určitě heal na kouzelníka. No a ještě jeden tam hodíme. Ten troll, jak ho tam ze zadu začal šťouchat, jako nic moc. Myslím, že náš kouzelníček tady, Pavel, se velice, ale velice pošitoval. Mě by zajímalo, kolik hadák, jestli musím tady vybít úplně všechny, aby si se mnou pokecali ještě ty. Ojojojojojojoj. A tak to všichni pobejte. O, sakra, tady jsou dveře velký nějaký. Já si save a mrknem sem. Co to je? Ola. To chci všechno. Dejte chrániče, díka. Já to kašlu to místo, já to fakt... Ale hele, čištnice má úplně vymetý, no. Tak pojď to pokrást, ty.
Budu muset nějaký management inventáře, no ale jako já bych si to rád udělal ve vesnici a vesnice, no ale když se dostanu do vesnice, jako ty absolutně, to vypadá, že to tady nemá konce, jako. Co to? O. Mám takový pocit, že možná jsem sem úplně jít nechtěl. Ty pojď tady do rohu a zpívej. No ty asi zůstaň tady, Květa tady a Carlos může asi jít trošku dopředu. Karlo, si běž to být, ty to běž být, ty už to běž, ty si střílej, střílej a zpíváš, no zpíváš a pojď ještě trošku dozadu. No tohle nevypadá úplně složitě, to je dobrý. A hodně tam i nějaký spell, aby se neřeklo. Ale bojuj. A tady je to zase celkem takový relativně snadný, mi přijde. Oproti tomu fightu o to patro, víš, jako... Myslím, nějaký neviditelný, tak jako na půl mi přijde, nebo aspoň já jsem trošku slepej. Jak je možný? Ale okej, okay, no, tak tohle bylo... Tohle bylo celkem na pohodu. Tady černém a... No. Jsou tady ta velice divný zvuky. No, všechno čor, všechno moje. Co tady zvučí tak debilně? O. Nevěřící, jak se opovažuješ znesvětit náš povolávací sál? Tohle svaté místo je vyhrazeno pouze pro příslušníky vyšší třídy. Já jsem střední třída, pardon. S okázalými způsoby. Budeš těžce pikat za toto odporné, drzé narušení našeho panství. Tohle je dobrý troll. Omlouvám se za vyrušení, jen za sebou na odchodu zavřu dveře. Ale ne, to bychom řekli. Kdepak ty budeš trpět, obludo? Na tu obludu je asi tady tohle, co? No, každopádně tam prostě všichni vtrhněte. Do prdele. Rychle ohnivou kouli. Šupí tam. Aha, já jsem tady v prdeli. Já jsem tady dost v říti. Co to je? Ještěr, ještěr. No, tak kde je ještěra? A já tam hodím ještě jednu kouli. Nebo taky nehodím. Pastlepka. Prosím, pasti. No, ok. Ale musíme dodělat tebe, co ty seš? Kněz. Doděláme tebe, ale no, musíš jít bojovat, kámo. Tady jsme pěkně v hajzlu. No, teď jsme strašně v hajzlu. Koho můžu dodělat? A to ještě raz doděláme. Jeden dodělaný. Doděláme i tohodle. Ty už můžeš utočit sem. Tak dělej, kásti, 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 než ho zabijou. Ono to nezabil. To si děláš srandu. Bože, kámo, můžeš ho zabít. Prosím. Prosím. Tak ho, to se... To si ze mě fakt děláte říct, že to netrefili. O oh, bože. To je fakt úplně... Já nemám slov. Já... Nemám slov. Absolutně nemám slov. Prostě to zas tak těžký, to nebylo to tam trefit, jako... Ale prostě nikdo nic. Vlez tam rovnou. No, krásný. Ty budeš trpět. A rovnou to tam kástí. No, rovnou tam všechno házej. Budeš tam házet? Tak to jsem trošku posral asi. Se omlouvám za svůj slovník. O, ona vyleze. Ne, ne. Utíkej prosím tě úplně do džihádu někam.
To si... Prosím. Děkuju. Děkuju. A kástí něco, jo? Děkuju. OK, to by šlo. Dáme si ještě jeden spelík. No, to už je zbytečný do tohohle, ale... vy všichni, prosím, zabijte tohohle. Abych nedat tady přišel o paní. Když ho trefujete, tak ho ubejte. Když on je hloupej. Já jsem taky hloupej, jsem takhle vle... Ale počkej, ten debil mě ještě dožene. Běž ho ubít. No, děkuju. Já tady radši hodím nějaký mega velký heal. Co máme největší? Vyleč střední zranění, no tak... Leč. OK. No, a půjdem to... Budem tomu zanalítnout. Proč ne? Ty pojď blíž, kdy se něco pokazilo. O! No. Do prdele. Můžete být tohodle. Tak. To tohle by mělo projít, ne? O, a ta místnostka malá teda. No a to nevadí, to je ubijem. Tyhle dva tady očividně chillujou. Ale co mám mák ještě za nějaký menší spely? Pastlepka, já myslím, že když to hodím sem, tak jsem úplně v chillu. No, super. Tak buchy, buchy. Jo, ale Karlo se nějak dostává. To, no. A to bude dobrý. Jo, on nebojuje totiž ten debil. Bože, proč mi zase nefungují ty skripty? Proč se rozhodla ta hra mě trolit na nejvyšší možný úrovni? Ale mágu, radši vylaz. Buch. Tak funguje to nebo ne? Mák. Bože, mám magická střela, super. Jo, protože to bude troll, co tohle? No jasně. To je tady. Víš, dole, dodaste to trola. A... No, super. Teď by to už mohlo projít. To je to zatím tady na zem a Carlos to tady ubije. No ani hovno, Carlos to neubije, no. On jak si vstane. A bože. O, hele, kámo, a kam ty? Já jsem úplný debil. Jsem fakt asi úplný debil. Tak dějte, schoďte ho, no. Vy dvoj už bojovat nemusíte. A ty dva to tam domlátěj, doufám. Co to je? A to je hůl. Proboha, můžete to trefit? Ne, nemůžou. Karlo, si prosím tě doraž ho. No, super. Teď ze mě musíte mít dobrou srandu, já jsem tady už zmatený jak lesní včela. To jsem říkal, že ten díl bude dlouhý a on je zatím krátkej a... já jsem úplně retardák. Ale nevadí, hele, dáme si tady jeden odpočinek, pak si dáme hnedka jeden load a další odpočinek a zase load. A... Počkej, já mám level, to bych si mohl kliknout před tím odpočinkem. Carlos! Tak co umíš, Carlos? Najdi pás, no, to stejně neumíme. Do těch iluzí, to by muselo být úplně blbý. A otvírání zámku se ještě dáme. Jo, aha. A to nedoklikal. Tududu, Severino a odpočinek. No, a taky ne. A taky ne. Já si tady jenom líp sednu s dovolením. Doufám, že to nikoho neurazí, že se tady hezky rozvalím. A zkusím ten odpočinek znova. Jo, tak uděláme můj starý triček, prostě popojdem 5 metrů. A odpočinem si až tady. A teď to najednou taky neprojde, halo. Co vám šibe? Proč mi najednou ten odpočinek nefunguje můj číst tady na odpočinek, sakra? Co teď? A teď už to funguje. Paráda.
Ale proč mi nefungují ty skripty? Proč třeba Carlos neútočili? To bylo tady. Vpravení, skript, standardní útok, no, tak já nevím. Taky Carlos asi je retardovaný. To se taky může stát. Pojďme nejdřív sem. Jo, tady jsou jenom dveře, jasně. Jasně, budou tady nějaký blbečci? Nebudou, ok. Tak v tom případě tady už je poslední místečko. O! Tady radši zůstaň a hraj si na tu kytáru svoji. Ale tak nevím, jestli teda jsou to ještěři, hadí nebo kohoči... O! Asi jsme ho měli zbít. No, tak to prostě ubejte. Ale... Ty hraj na tu blbost svoji. No, super. A tady nic není? Jo, je. Tak pojďme. Já se mám radši ještě velký save. Kdyby se tady stala nějaká nemilá věc. Že nemilé věci se stávají celkem často. A hele, a tohle budou dveře. Ty vole, to budou dveře dalšího patra. Kolikátý, že už to bude patro? Páté. OK. Já bych teda určitě se chtěl podívat nejdřív ještě sem. Protože bych chtěl zachránit ten zbytek těch nekňubů a zjistit, co o, ty chránič, a to si prohlídu potom. Ale už mám fakt plný bágly, celkem zase. A to jsem ani nebral žádný blbosti. A... No, fakt je to veliký dunk, jako už pátý patro. To je slušný. To je slušný. Úplně jak to je prolejzám, tak mám chuť na nějaký... Na Diablo úplně dvojku asi ne, ale na nějaký... Na něco a la Diablo 2, nebo i tu Diablo 2 bych si zahrál s chutí. Ne, do tohle nebudu hele vůbec zabíhat radši. A zkusíme radši prokecnout tady bubáky. Jsem zatraceně rád, že jsme tu bitku vyhráli. Už jsem se bál, že je po nás, díky. A kde se vzal? Jmenuji se Marchon, Marchon z hlubiny. Spal jsem se svými lidmi vzadu ve voze karavany, když se všude kolem začali jen hemžit ti hadí lidé. Potom mi myslím, mám v tom deníku o tom Marchonovi něco. Nakonec jsme předstírali, že jsme mrtví. Hele, já vím, že to zní špatně, ale prostě jsme neměli šanci. Jak tu bitku při našem stavu vyhrát? Naházeli nás sem se všemi ostatními povražděnými strážci a obchodníky z karavany. Taky zbraně a všechno ostatní. Ani nevím, jak dlouho už tady ležíme. Díky ty moře, že jste šli kolem. No, úplně kolem. Tak jo, tak ahoj. I vám, počkám tady, dokud nezjistíte, co způsobilo celý ten zmatek. Pokud budete potřebovat někoho, kdo bude držet stráž, až se budete chtít vyspat, stačí říct. No, super. Má smysl mluvit s někým jiným? No, asi ne. No, tak jo, no, tak prostě půjdem teda dál, no. Jsem se úplně nemusel vracet, ale tak co už. Co už? No, ale teda ty inventáře už mám celkem slušně zasekaný. Uvidím, co se bude dít na začátku toho pátého patra. A nebo že než bychom... A já si to trošku pročistím teďkon. Ať si mi můžete smát, že mám rychlost minus 2, jako. Pomrknem to. Já mám tady ty debilní knížky, bože. Co jsem tam vykrat, to bych nejradši všechno zaházel. Přečíst se mi to úplně nechce, popravdě. Se aspoň podívám na ty chrániče. Obrančí, očím je to dobrý, to není nic moc. A tak se rejtej, klidně. Proč ne? Teď o co jdet? Tady něco lepšího najdem, ukáž. Jo, ale
Já nikoho nemám, kdo by mlátil pěstma. Tohle mi úplně na nic, jako, to je pro mnícha, já mnícha nemám. To se já nikdo nemůže nosit, no jasně. To je super. Ale tady na to bych se ještě rád podíval. Jo, ale už nemáme. A mně se to nechce tady ladit, no, jdem dál. Hele, třeba už tady bude konec, nebo nebude, no, uvidíme. Já doufám, že to nemá 15 patér, jako, nebo, ono by to bylo cool, ale já bych si rád aspoň nějakého vendora, abych mohl poprodávat a nakoupit si. Já mám rád Co to je, podivná holčička, co to tady zase je, mě tady chtějí... Já jsem tady v nějakém delíriu, nebo co? Pohyby hvězd, chaotické události v budoucnosti, tvé ti objasní, pozor si dej. Úžasná holčička, kdo pak si? Jasně, Carlos asi zněl moc uchylně, tak holčička radši utekla. Asi ani nedivím, já bych utek taky před ním. Před ním by asi utekli všichni. Ale teda, tohle úzká chodbička. Aha, ok. Zajímavý. Já si myslím, že by se sloužili nějaký kouzlo, ale... Uvidíme, zkusíme... Nyní čas nastal, zpět se obrat a vlně přílivové unikneš. A to je nějaká zmetkyně, má s tým... No to ne, Skončí tu zlovolnou lumpárnu. Kde je Carlos? Carlos je tady ten, píše zbít. Počkej, dám tu lučišnici. Při ten lučišník tak vepředu. No, děkuju. Jak to tam bije, Carlos? Počkej, jo, on to... Ne. Proč? Halo, co se to tady děje? Jo, ona totiž nemá... Ona totiž nemá šípy. Mhm. No, to jsem se bál. To je neúplně... Ne úplně přesně to, co bych si přál, tohle. Tak teď mám dva blbečky, co nic neumějí. Barda a svoji lučišnici bez šípů. To fakt není moc dobrý. Já sice tam mám ještě ty special šípy, ale... No, ale ty se mi... Já nevím, jestli úplně už nastal ten pravý čas na ně, protože jestli tu bude nějaký boss na konci. Tak potěž koště. V zahradě této temné bílý roste. Nastal čas, já už nebudu číst, prostě běž dopryč. Strať se, ty ohavná podvodnice. No, to jsou dveře. A to jsou další dveře. No, tak si dáme savík. Dáme si savík a zkusíme tam vlíst, co už. Aha. Tak pojď ven. Aha. Carlosi, můžeš ji otevřít, prosím. No, pojď za náma. Ale já bych si měl asi restnout, jako proč ne? Nemůžu ukládat ještě, no tak to se ani nerestnu. Tak počkej, jak to pojď. Pojď to vyhnat. Ten je omezený pohyb, já chci... Kdy mám ten spell? Zpomalení otravy? Jo. Aha. Ale jo, prošlo to. Super. Mhm. Víš to ubít. Ale, tak to teda ne. Pojď mu tam ohnivou gulu. Do prdele. Jsem možná trošku hodil tu ohnivou gulu i na sebe. Ale to se stává, to se stává. Hele, dokud mě to nezabíjí, tak je to dobrý. Do prdele. Hele, ty a ty, pojďte ubít tohle blbce.
ty utíkej. Ale teď máš hodně HPček na tohle celkem. No, to je pohoda. No, a vy tři ubijte tebe. Aha, kůrňa. Zvládneš ho healnout, kámo, Carlose, trošku. Běž ho bít tou palicou. A hraj. A už taky bij. Halo? Nice, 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 nice. Nemůžu ukládat pořád, a už... No, dobrý, už můžu. Jak vypadá ta mapa? Safe máme a zkus... Jak rozdělená, když jsme tady všichni... Jo, aha. Takhle rozdělená, chápu. No, super. Tak tohle je geniální, že jsme, že nás nikdo nepřepad. A zkusíme si hrát na to, na harfičku. A jdem dopředu, no. OK. OK, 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 to není úplně dobrý. Kde mám tohodle? Pastlepka, myslím, že někde to by to mohlo být v chillu. A Karlo si pojď ho být taky. Pane Mák. Pane Mák, proč jste nic neudělal? To bylo velice zajímavé, co se teď stalo. Moc tomu nerozumím, ale já tomu tady celkově moc nerozumím chvílema, co se tady děje. Ale běž ho zbít tou palicou, ty zpíváš. Dáme si ještě šipku. Halo, dáš tu šipku? Super, ten je dole. A tady někde byl ten kněz, já myslím, že to je tenhle. Všichni bojujem? Ne, všichni nebojujem. No, ale pojď ho bít taky. Super. Karlo si běž ho upíchat, děkuju. Celkově to všichni upíchejte prostě. No, super. A tady je to fakt nějaký jako jednodušší vodost, než to patro předtím a předtím. To patro, kde jsem měl problémy, prostě bylo nějaký zapeklitý. Tady fakt necítím se, že to bylo nějak těžký, ale to asi i vidíte, že je to vodost. Hle, ale ty lidský lepky asi fakt nepotřebuju. Jděte pryč. Co je tohle? Je to někde z hlubin ten blbeček? No, to jsem se chtěl podívat, no nevidím ho. Nevím, to je jedno asi. No, Carlosi, ty každopádně zkuste chvilku hledat ty pasti. Jasně, aha, OK. OK, tak to odstraň, prosím. Tady taky. Pojď sem ještě hledat pasti. A to je zatím hezky pokradu všechno. Tam, aha, to je zamčený. Carlosi, prosím, mohl bys? A mohl bys i tohle asi odemknout? Co tu máme? Kamínek, Match Bastard, no to mohlo být zajímavý. Běž tady hledat pasti a já se je zatím lutnu. Hele, ale ten lektor bychom chci taky identifikovat, kámo. Ukaž ten meč. Akční meč Bastard, no to je přesně ono, plus jeden útok za kolo. To musí být úplně blbý. Ale, no. A to by místo té palice bych to mohl dát, což? To by nemusel být úplně špatný. A co jsme to ještě našli, nějaký kamínky, máš ty. Ty má, co to je, telektvár, čeho? Soustředění, no to asi nechci teďkon. Dejte to mágovi. On si to nahází do brašny a... Počkej, a co je tohle? Olej z hadích šupin. No, to asi nevá. Super. Hned si přijdu, že mám zase trošku místa aspoň. Peníze. Opál.
To je nějaká díka blbá. To je v pytli tohle. Co mám za spell? Ochrana před chladem. No to zatím úplně potřeba není, ale třeba bude. Zamčeno, Carlosi. Proč to nebudem k dopředu? Tak jsi blbej. Peníze. Náhrdelník bez ničeho a léčivý lektvar. Hele, co ty tady máš tu baťohu? Ale na zem. Carlos nemá rád knížky. Carlos nesnáší knížky. Carlos všechny knížky zahodí. Jeho to totiž absolutně nezajímá. Že jo, Carlosi? On se je radši vyčoruje gudísky. Ale knížky fakt, jako jestli ho něco nezajímá, tak jsou to knížky. To si můžu být celkem jistý, protože on ani neumí číst. Nebo on umí číst, ale odmítá to. Protože prostě čtení není pro normální zlobry, jako je on, smradlavý. To je pro moc intelektuální lidi a ty on zrovna dvakrát nemusí. Tak jo, jak tady máme? Tak to savenem a... Oh, sakra. Jsou kněží? Ne, tohle je dobrý. Tyhle nic moc neumějí, myslím. Ty pojď sem a ty pojď taky sem, no. Čo mají luky hajzlové. Jo, ale to je asi pohoda. No, buchy, buchy. Okej. Klára si ho tam hezky rozprskla. No. Easy. Ale fakt nechápu, proč ten jeden fight byl tak strašně těžký v tom minulém díle. A vlastně před minulým. A před minulým? Sakra, se v tom už motám. Prostě ten fight, všichni víme, o kterém fightu mluvím. Jo, tam to je jenom ten jeden fight. A... Au? Au? Tak jste normální, kurva. Ty vole. A ona rychle chcípá, co to je? Co jsi to dostala? Otrávení. Kámo, umíš zrušit otrávení? Já... Ten překlad tady, ten ty vole... No, asi dobrý. Asi dobrý. Super. A kam půjdem? Půjdem tady dolů mrknout. To je určitě bude něco hezkýho. No do prdele. Já se omlouvám za svůj slovník, ale... Tady to asi líp říct neumím, jako tady jsem si fakt dost pošitoval. A... Ježišmarja, no. Zkusím sem hodit ohnivou kouli. Ty se je rovnou schovej. Se taky tady rovnou schovej a snad to kluci nějak zvládnou tady ubít. Můžeš mi říct, co dělá? Tak mám asi... No to je výborný. Kámo, to jsi nemohl líp odtancovat někam do řiti, než to, co jsi proved, bože. Ach jo. Jsem fakt neviděl tohle sto. Jsem fakt neviděl. Ty buď tady. Ty mi tady zpívej. A ty pojď sem. Protože to, co tam proved, ty jo, to... No. No a hele, hned sem házej tu ohnivou kouli. Ale my tady hrozně dostáváme, jako. To není dobrý úplně. Já nevím, proč musím jít tak dopředu. Chce mi to past. Takhle kásti. Tak takhle to nepůjde. To bude muset udělat líp. To bude muset udělat líp. No, tak jak to uděláme? Jak to uděláme? Já už vím, jak to uděláme. Uděláme to, jak jsem to dělal vždycky předtím. Jen mě štve, že nemám ty šípy. To je popravdě... Asi... Se podívám ještě do toho opasku, ale já tam to fakt nemám moc. A já bych si to rád nechal na toho bosse, to... Jestli bude někdo tuhoň, tak jako těch 50 čípů zhruba, to není úplně moc, no.
Co kamínky? Kamínku mám ještě dost, to je dobrý. To ještě celkem zásoba je, ale ty šípy... No, jak to udělat? A hele, Karlo se nechá tady a ty bys tam mohl strašně kouzlit. A ty to otevřeš. OK, tohle by mohlo jít. A ty sem prostě... Je, ne, tu past sem narvi. Tu past do dveří prostě hoď. Ano, to se něco stalo a hele. A jdem na to. Hoď jsem tu, ne na něj. Jsem takhle hoď tu kouli. O, ne, to prdele, já jsem si zase překliknul to nini. Oh, tak tady aspoň něco vyvolej. To je, já se na to vykašlu. Ty pojď sem. Pojď sem, Karlosi, ty to pojď ze spoda. To je prostě k naštvání tohle s tou už. To je, já nevím co k tomu říct prostě. Tak vyvoláš to nebo? Budeš něco dělat a, no super. A teď jsem to vyvolal fakt hodně, to není blbý. No a jdem šipkovat. Tak šipkuj. Karlo si proč nikoho nebiješ? Pojď někoho být, prosím. Taky pojď někoho být. Jo, něco se děje. Ten kouzelník. Okej, zatím jsem všichni v pohodě. Ale skripty mi očividně přestaly cokoliv dělat. Ale to asi dokážem nějak přežít. Hodíme tam další magické šípy. No a teď mi nic nedělají najednou. Zajímavý. Vejeru zajímavý. Ty jsi tady, tak bej tady. Bej a Karlosi ty taky někoho zbej, prosím. Ale to je toho zbej. No já myslím, že už stačí jenom buchy. A že jsme celkem v chillu. Tak jo, to jsem si bál, že to bude horší. A to jsem si zrušil zase kouzlo. To si mi zase budete smát, ach jo. No, super. Můžeme save? No, výborně. Výbordelně. Kluci? Jo. Tam jsme dostali trošku počuní. Zkusíme tam nalítnout? A tak zkusíme tam nalítnout. Hele, save to je. Tak o co jde? Tak asi jde o hodně, hele. Pojď sem. Carlos bude sem. Mák bude mlátit sem. A my to tady budeme myslit ze zadu. No, tohle by mohlo jít. OK, tak tohle asi moc nepůjde. Ten je mrtvej. Tak jo, to nebylo dobrý. Mák si restnem. Teď o co jde. O tohle jde. Ještě jednou? Ne, taky ne. Tak znova. A teď? No a teď už to jde. No, tak jo, hele. Musíš jít asi první, holka. Pojď první. Ať to jde po tobě všechno. A... O, jsem to kliknul. Nevím, co jsem kliknul, ale nelíbí se mi to. Pojďte to ubít. A ty hlavně zpívej a pojď sem. Ale teda slušně nakládaj, blbci. Fakt jako... Ujde to, no. Strašně jí dávaj. Hele, utíkej trošku. No a ty vole, co to dali tomu... No, Honzíku, zkus si dát ten lektvár. Zkusíme to takhle. Dobrý, ten je mrtvej. Chce ubít tohodle. Pan Mák, co má pan Mák za kouzla, no. Nic moc, co by se mi chtělo kouzlit. A tohle už bychom snad mohli nějak ubít, ne? No, nebo taky nemohli, utíkej. Pane Mágu, prosím, no nice. Karlosi, pojď sem. Pojď sem a tak si to vypij.
to by snad mohlo, ne? Pane mágu. Jo, ten už je pryč. Pan Carlos. OK, OK, to půjde. To půjde. Když mi teda neubijou, no, 7 HPček. Tak zkus odejít. Mhm, nebo taky ne. No, tak je zase vylákáme, teď o co jde. No a uteč. Strašně dávaj. A doufám, že za mnou někdo přijde. No jo, přijde. Přijde, blbeček. Pojďte ho ubít. No, a hele, ty máš ještě past, nebo nějaký spell? No jo, past lepka, tak to tam hned narvi. Jo, super. No, to bude. Prostě ubejte. No, super, super, super. No, paráda. Si hned můžeš načorovat nějaký ší... A stejně je tam nějak málo. Těch... Oh! Dlouhý, dlouhý luk, nekecej, a já nemám... Hned to identifikuj. Setův luk. To já chci. Ukaž, kolik má tohle... To bude hodně lepší, protože tohle je... Jenom dlouhý luk a tohle je dlouhý luk, neobyčejně rychlý, no. To je... Ježiš, to je dobrý. To je dobrý. Já chci šípy. Já chci moc šípy. Jo, my ty zmeci asi mají nějak... Aha. OK. OK. To jsem trošku asi pokazil. To jsem... To mi nějak nedošlo, to je značení z dlouhýho luku, no. Kurník. A ono to půjde. Tohle snad tady ubijem, ne? No, super, super. Tohle tady ubijem. Nebo neubijem? Oni ubijou nás? Ne. Dobrý, dobrý, dobrý. Trošku už jsem měl strachy, ale dobrý. No, super. Carlos, ty bys tady asi mohl se postavit takhle uprostřed. No to je Carlos, tady je Carlos. A hledat chvilku pasti, co ty na to? Já si mezi tím dám save, i když chápu, že ty si dáš pauzu. Hned budeš slakovat, jakmile já začnu něco dělat, aby se s náhodou nenadřel. Je mi to jasný. Nikdo nás nepřepad, no to je úžasný. Máš místo? Máš místo. Ale hele, tady těch šípů je celkem slušně. Aha. Mhm. To prdele. Běž ho pobít, prosím tě. Běž to tady všichni pobít. Já se je v klidu lootím. Přepadne mi tady nějaký blbeček, jako s lukem. Tak ho ubezdušte, děkuju. No, super. Teď ani nevím, co jsem vylutil a co ne. Ach jo. A tohle jsem určitě nevylutil, si myslím. Co to je? Zvlášť léčivý nápoj, no tak to je mega dobrý. A šípy. A tohle už jsem lutnul. Kolik mám těch šípů? No celkem dost už. A... Kdo si dá zvlášť léčivý nápoj? Ty si dáš zvlášť léčivý nápoj a tohle předáš dál. Děkuji. Ale zatím si hoď hýleček pro sebe. A... Ty mi identifikuj ty šípy. Jedna várka. Druhá várka. Tohle co? Když to pak drsně. Protinářkům. A to by mohlo být dobrý, ne? Nebo taky ne. Už nemůže použít můj kněz. No uvidíme, to se vyřeší potom. Není to, protože kástil? No není. Uvidíme. Zatím to nějak extrémně nutně nepotřebujeme. A hele, co je to tady? Pokladnice. A tam se to vybral, ne? Tu pokladnici. No tady jde něco ještě. Ne, to se to vylutil. No, to by mělo být v pohodě. To jsem přece musel vykrást všechno.
A jestli ne, tak mi to aspoň můžete omlátit o hlavu, že jsem tam zase všechno skipnul. Dám si savík a ještě jeden savík a jdem. Aha. Do prdele. No, tohle jsem přesně nechtěl. Tohle jsem přesně jako hodně nechtěl. Ale tak... Ono by to asi nemuselo být tak hrozný, ne? Tady. Mhm. Ale a za... Ona je otrávená do prdele. To je taky otr... Do... Okej, okay. Carlosi. Nemůžem sám nechat otrávit. Musíš to najít. Ty vole. Tak tam stojím slušně, no. Prosím, dáš na to zlodějinu. No, super. Super, protože to si nemůžu dovolit tam mít ty dvě nemoci. Au. Co je s Carlosem? Carlos je nějaký skriplený. No, to je výborný. To je výborný. Tak musíš to hold prostě chvilku zvládnout. A ty to házej potom Lebrucovi. Prostě stojíš jak... Co ty seš? Haló. Jsi tady taky nějaká bugnutá, no to je výborný. Aha. Mhm. Tak to je výborný. Dej si poťák. No, super. A tak si ještě jeden. No ale to je to mrtvý. Hází to sem. Ty vole. To je strašný. To je fakt strašný tohle. Prodali si hned tu flašku, jak jsi mrtvej. Tak dělej chlastej. A ještě jednou to nachlastej. No tak dělej! Halo. Proč to? Jako... Můžeš se schovat, Carlosi? No asi nemůžeš, ale... Tak je vylákáme, no hold, k nám. Protože já tam odmítám, tam jako... Stoupat do šitů, no to je přesně ono. A on se prostě neschová. A bože, Carlosi, to proč mi tohle děláš? To mi děláš na schvál. Jo, to mi děláš na schvál. Prosím. Ale tak tady odstraníme pást a prostě utečem. Takhle to je taky dělat přece, ne? Au? Jde? No je. No je. A tady si tě vychutnáme, kamaráde. Tohle bude hned jiná. Pořádně ho pobejte. Pořádně ho pobejte, hajzla jednoho. Haló. No, super. Carlos, si vidíš ještě nějaký pasti? Nebo už nevidíš? Dokážeš se schovat? No, nedokážeš samozřejmě, jak jinak. No, hele, pojď toho už ubít, to už bychom snad mohli dát, ne? To už bychom snad mohli. O, sakra pěkně, nevím, co jste mu kdo provedl, ale bylo to velice slušný. Au. Možná když nás kolem něho hodně, tak on má už z toho debuff, že prostě je obklíčený, nebo nevím, jak se tady funguje, ale přijde mi to. Když se takhle k někomu dostaneme, tak on prostě dostane hrozně, hrozný CRS. A ty jsou další dveře, bože. No, tak se máme safe a budeme se muset odpočinout. No, a to zase neprojde. Tak si dáme... Halo, pojďte k sobě. Znova safe. O bože, já nechci mě připadat, já si chci odpočinout, kluci. Ne, já chci odpočívat. Odpočívat? Ne, to si děláš srandu.
Tohle je fakt annoying. No, super. Tohle je strašně annoying. Krosy, vidíš tady nějaký pasti? To tady vůbec vypadá. Jo, tohle byly kasárny, pokladnice, no, tak tady bude, co já vím, koupelna. To nevypadá úplně pěkně tady. A ty jsi nějaký obyčejný blbeček, co je tohle? To je mumie? Histaši. OK. Si může... To se mi asi úplně nelíbí, dám nějaký kouzla. Pojď to do nich, prosím. Házej to víc do nich, mně se nelíbí páni histaši. Prosím, kouzly. A ty pojď mlátit. Mám to takový nějaký zvláštní pocit tady z pánů histaši. Ale... OK, si nic moc neuměj. A já taky neumím být, bože. Musíte mlátit, kluci. No, super, super. Ale... OK, tohle bylo nějaký moc jednoduchý. To jim přijde podezřelý. Se mi nezdá. Tak tady bude něco hrozně pekelného, ne? Ne? OK. Už to je něco pekelného. Ale knihovnička, hihi. Vyčorujem? OK. Možná taky nevyčorujem. Ale vy jste co? Vy jste nějaký normální blbečci. No. A mučírna. Našli jsme mučírnu a tady mají asi návody, jak mučit, nebo já nevím. Přízračná zbroj. Proč ne? Karlo, si najdeš nějaký pasti? Co to je? To je safe? Nevím, co to je, ale něco to je. Karlo, si... Ty nic nevidíš? To mi přijde zvláštní, že nic nevidíš. A tak asi jako... Asi proč ne? Tak... Skřipec samoučení, no. Co je tohle? Lektvar geniality a dimenzionální brána. OK, to bude asi slušný spell. Tu. Jo. A prostě se někam portnu kousek. To by se mohlo hodit, to vůbec nezní blbě. Šmarja těch šípů tady. Ale počkej, už mám hodně šípů. To je úplně blbý. To by se si mohla zase chvíli šípovat. Co? A co to je tohle? Vodnější, a taky to dáme, ať nějaká sranda. A tady jak to vypadá? Zkusím udělat zlodějinu tady. Halo? To takhle nejde? Co jsem právě provedl? Halo? To... Nevím, nechápu. Jo, tady, aha! Jsem blbej a slepej zároveň, to je ideální kombinace. Můžu to prozkoumat. Aha, návštěvník, zastav se na chvíli, nevidím tě jasně, mé oči už nejsou tak silné. Přišel jsi jako student nebo jako pacient? Jsem student. Výborně, konečně vyslyšela mé prosby. Teď, děti, pokud se chcete stát skutečnými vzdělanci v našem společenství, musíte se naučit úžasnému povolání, které jsem já sám zvládl víc, jak před 100 lety. Je to nejpůvabnější a nejnáročnější umění, které kdy naše kultura vyvinula. A to, co je to umění? Mučení samozřejmě. Je to metoda, díky níž naši lidé po tisíce let získávali informace. No dobře, tak nás nauč mučit lidi. To se Karlo si bude líbit. Jistě. Počkej, něco na tobě nesedí. Podvodníci! No, tak to jsem podělal. Ach jo. A to jsem se mohl naučit mučit. No, mohl bych to číznout a loadnout, ale tak co už, no. Tak jsme to prostě podělali. Jsme byli moc málo nadšený z mučení. To se hold stane, jako.
Uklid nářadí, uklid nářadí. No, to víš, že jo. O, co to mám za debuff ošklivej? Bolest, no to... To bolí očividně, jak se mi potku. A... No a budem čekat. Dobrý. Vy teď pobíjte tohodle. On se nedal tu potku, nedal si ji. What the fuck? Proč? Tady už je to lutnutý. A bože, není. No hele, tak to zkusíme znovu a lépe. Zkusíme znovu a lépe, co to provede. Hihi, ahoj. Student. Tak a... Je, to je přesně to, co jsem si myslel. Mučení je skvělé. Počkej, počkej. Jo, on není úplně blbej. Ach jo. Wow, to si děláš srandu, že to tady hitlo takhle Carlose. Jo, učišník. Mága se máme dozadu. Pojď dopředu. Pojď taky dopředu. Bože. Jsem tak krásně kličujete vždycky, holky a kluci. Mistr, no, to prostě pokropte. Počkej si, já srandu, že náš pořád ty šípy. Snad to vykašlu. A bože. Střílej, prosím tě. No, ale okamžitě běžte do ní. Jak jsem pěkně v hajzlu. Dělej, zrušte mu to, ten spell, prosím. No, dobrý. Tady ho ubejte prostě. Asi radši to podkudám. Nebudu riskovat tady. O, sekerka a prstýnek. No, kdo to pobere? To nikdo nepobere. No, inventář je plný. Dobrý. To jdem tady zkouknout. Karlo, si můžeš to omrknout, prosím? Jestli mi tu nenechali past? Asi ne. Co bude ve stole? O, ve stole to bude hodně, no, ale kdo to pobere, to... To nevím. To pobereš ty a... Musím udělat něco s inventářem, očividně už, no. Co? Ale ty to máš, bože. Proč tak blbě klikám? No, děkuju. A... Jo, a tady se taky ještě dá líst, a bože. Ten si velký save a... Uložit, přepsat. Quick save, ať můžeme quick loadnout. Ny. Odpočinek. Ny. Odpočinek. Ne load. Odpočinek. Super. Ježišmarja, jsem se dal s mágem, já se na to vykašlu. A co už. Nevadí. A jdem se mrknout, co tady mají pro nás. O. Asi nic moc. Písničku? O, pěkně jde dolů, pěkně jde dolů. To by šlo. To by fakt šlo, jako tohle. A tady ani nic není. Tady je... Mučírna prostě. OK. Bože, kolik to ještě bude pater, jako je vtipný, jak v tomhle dungu jsou všechny patra jako dost jiný, sice všechno asi ovládají ty hadáci, ale je to celkem hustý, jak jako každý patro na mě tady vybafne s nějakou úplně jinou věcí. Jaká past? Carlosi, co z to? Bože, ty máš nemoc. Tak ho vyhýluj. No, super. Jedna zlodějina. A už by to mělo být dobrý. Halo. Tohle se mi nelíbí. Tohle se mi tak hrozně nelíbí. A tak pojďme, no. Jo. A máme tu dvoje dveře. Jedny vedou... Tady bude něco malýho asi. Zkusím tam najuknout. Huk? Halo? Někdo doma? Dobře. Hodně někdo je doma.
Žela tam jsou pasti, no to si až srandu. Ok, můžeš to ubít. A počkej, ale pan mák by se mohl zvládnout dát někam past lepka, což? Zvládne to pan mák? Nebo nezvládne? Prdele. Prosím, zvládni to tam dát. To je v té úzké chodbičce teda fajtit, to je dost za trest. Jo, pan mák nic nekouzlí. Do prdele, no. Dej si poťák, ty si dej poťák. Ty si dej poťák. No, a střílej, no. No, tohle je naprat, jako, aspoň z toho praku něco dělej. Bej ho, ty ho pojď pít taky a... Prosím, nějaký damage, aspoň dělejte. Dělejte nějaký hodnoty, aspoň... Něco na oko. Dobrý. No do prdela. OK. OK, OK, OK. Hele, pan mák zvládne už něco zakástit? Nebo bude pořád debilko? Poťák. A znova kástit. To. On si ještě nedal tu potku. Jdej rovnou znova. Ještě... Wow, to si děláte fakt srandu, že mi tam takhle naložej. A já už na to asi nemám dneska trpělivost. Já doufám, že se vám to líbilo, bylo to trošku delší. Ale já se zaškodím si ještě ty dvě pasti. Já už ani neumím mluvit dneska, už jsem nějaký unavený, měl bych jít asi spát. Už nemám trpělivost tady vymýšlet ty fajty, ale ostudu jsem si snad úplně neudělal. A příště doděláme minimálně to patro a uvidíme, co bude. Já jich ještě mám chuť hrát, ale já už cítím, že se mi motá dost jazyk a už by to nebylo ono. Tak jo, díky, mějte se a zatím čau!